To nemyslíš vážně? Víš, že to na mě představí? Verí na zázrak. My jsme přece nerobili nic zlé. Pan Oravec potřeboval moju pomoc. Fakt to už neskutečně svrbelo. Bál jsem se, že moje krivé obvinění způsobí pánovi Oravcovi problémy. Vy jste mi toto všetko hovorili o Tomášovi a nie o mojom mužovi? Víte, co jsem já kvůli tomu všetko musela urobit? Wouldn't it like to have fun? Oteckovia, už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.